Tak ahoj všichni, já vás tady dneska zase vítám do dnešního našeho tréninku z bosu Hydropole a pěkně si to užijeme. Dáme si zase jenom takovou 5-6 minutovou sérku cviků, takových základních cviků, abyste věděli co a jak s tím dělat, efektivně makat na celé tělo. Takže začneme, jo, takovou lehkou rozcvičkou, jenom lehký squat, pěkně push, a super. Hop. A dva, hop, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Půjdeme s rukou nahoru, hop, rychu, hop, dva. Hop, tři, hop, čtyři, hop, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, nádra, super. Lehce vyklepu nohy, půjdeme další cvik, držím, side. Přítah, hop, přítah, hop, přítah, pěkně, super, výborně. Lehká pauza, pokračujeme dál. Bude rotace, rotace, zpátky, rotace, side, rotace, jo? Jeden. Pecka. Tak, lehká pauza. Půjdeme dál. Takže čapnu. Tam. Hop, hop. Nahoru. Hop, hop. Lehká pauza, vydechněte, budeme pokračovat dál. Tak, teď půjdeme pěkně, ať mě vidíte líp, do hlubice, výpad nahoru a zase zpátky. Hlubička, bum, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, pecka, druhá strana, jo? Hop, raz.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, super, odpočinek, tady se vydejchnem, budeme pokračovat dál, ještě si dáme jeden, dva cviky a připravte se na to, no, takže teďka půjdeme rotace, hop, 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 teď se podívám za tím hydrobolem, no. Poslední. Pěkně. Super, čupr. Lehká pauza. Jdeme dál. Tak. Teď pěkně. Přítah dynamický předkolo. Raz, dva, tři, čtyři, pět. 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 A je tam ta hora pěkně slyšet. Nějakých pár pěkných cviků. Ideální varianta, když si zařadíte tyhle cviky do vašeho workoutu s tím, že dáte od každého cviku 3 série. Máte plnohodnotný trénink, pěkně se spotíte a uděláte pro sebe něco dobrýho. Tak jo, mějte se, zase příště. Čau.